Ahoj, ahoj, vítám vás u dalšího videa comunitynoob.avi. Toto je hra Orcs Must Die 2, mé jméno je Daranix a spolu se mnou je tu můj mírně nervózní kolega Seeger. Ano, je to tak, zdravím vás všechny. Rád bych vám něco o této hře řekl. Ze začátku nejdůležitější je, že na výběr máte ze dvou postav. Řeknete si ze dvou. No, to přijde i docela dost na tuto hru, na to, že to je jenom pro dva hráče, kooperativní režim. Mohlo by být možná víc hráčů, ale to vůbec nevadí. Můžete si vybrat z bojového maga, což jsme teďka oba dva, já i Daranix, anebo čarodějnici. Tu bohužel teďka nikdo z nás dvou nemá, protože se nám tak nelíbila. O co v téhle hře jde? Budete se snažit ubránit svůj, dá se tomu říct, krystal nebo něco podobného před hromadou orků. A věřte, že jich bude opravdu hodně. Budete muset stavět pasti, těch bude taky opravdu hodně, a budete používat zbraně. Těch už tolik nebude, ale taky jsou nedílnou součástí této hry. Přesně tak, já myslím, že už bychom pomalu mohli začít, jenom rozestav nějaký pasti. Já si myslím, že jsem hotový. Toto je konkrétně první kolo, my už jsme sice trochu pokročili, ale chtěli jsme vám ukázat hru od samotného začátku. Případně potom budeme pokračovat, když budete chtít. Já myslím, že můžeme dát ready. No. V budoucnu tam je mnohem větší množství orků a různé druhy orků. Tady jsou ovšem jenom dva druhy, a to tady ti úplně nejjednodušší zelení a potom lehce obrnění, kteří zrovna teďko vůbec nechodí, abych vám je ukázal. V pozdějších částech hry se i dostane na takové mírnější, nevím, jestli se tomu dá říct bose. Ti nepřátelé jsou opravdu tuzí, většinou na ně nefungují ani základní, ani pasti, ani vše možné jiné vymoženosti, co máte, jenom vaše samotné zbraně a trošku zkušeností, abyste věděli, co na ně platí. Například na zelené lesní golemy, dá se říct, neplatí oheň a podobně, takže... Což mě dneska zrovna trochu škaredě zradilo. Já mám totiž takovou tendenci si z nich udělat pečínku a prostě je upálit k smrti. A oni mi prostě prošli přes všechny pasti a já jsem mohl jenom tupě zírat, protože prostě jim moje pasti nic neudělaly. Daranix má velice rád pečínky. Nebude z něho zahradník, jak už minule řekl, ale určitě z něho bude nějaký kuchař. Pokud se mu nepovede v budoucnu, nebo pekař. Ale tam není maso. A zvlášť ne orčí maso. Ty víš. Tak budeš pect housky s masem. Co už, taky to dělá pekař. Víš, co mě štve nejvíc? Ano? Že se ti orkové k mým nasávačům vůbec nedostanou. Už, jo. Aha, a on projde přesně mezi nima. Co to bylo? Dále bych vám chtěl ukázat tyto pojízdné, nevím jak to nazvat. Vozítka. Ty vlastně insta zabijou nepřítele a dá se... Prosím? Já jsem idiot. Co? Ty jsi spadl? Ne, já jsem postavil ty trapky, aby je to házelo dolů k těm kolejím a ono je to házelo. Proboha! To snad není pravda! To snad ne! Máme trošku zrušil teďka tady, aspoň. Krom toho, že jsem se tam totálně blbě zakoktal, tak teďko ještě k tomu tohle, no to snad ne. Já jsem to neudělal na schvál. No ještě aby. A tak můžeme si zahrát ping-pong, dáme na tady tuhle stranu taky jedny trampolíny a budeme házet zpátky. Já jsem si tu trapku nevzal, to škoda. Pokud to do té doby vydržíme vůbec. Proboha. Expert. Já jsem si říkal, že oni letí jako daleko. Můžete vidět, že se u této hry dá docela dobře nasmát, zvlášť když hrajete v dobré společnosti a jak říkám. Já bych si chtěl s ním zaházet, nechceš to všechno prodat, abych tam dal ty trampolíny. Tady. Ne. Prosím. To bude tady je to bezpečné, tady to bude házet 100% dolů. Tak jo. Děkuji.
Dobře, Můžeš taky divákům ukázat, jak lítají orkové. Já bych tuhle hru přejmenoval, to není Orcs Must Die, to musí být Orcs Must Fly. anebo Burn? Jak to nazvat? Jakože, aby hořeli. Burn Orcs Burn. Maybe. A taková hra už je, to je Burn Zombie Burn. Ale o tom zase někdy jindy. Ale ty jsou tak... Jak je bejt? Vidíš, jak umí pěkně tančit? Nech ty pečínky. Kolik by mi za to asi zaplatili? Asi moc ne. Nech je bejt. Jak To jsou mě se praštil. proletěli, aspoň pár, jich tam pus. Super. To mám tak rád, když orkové lítají. Nepotřebuju Red Bull. Já bych se k něm někdy chtěl přidat. Orkové vám dávají křídla. To je tak úžasné. Ano, přesně takhle měla ta reklama vyznít. On je upečený a ještě k tomu letí. Pečení orkové přímo do huby. Jak kdyby tam byla úplně nějaká socha s otevřenou hubou. Takové speciální body za to, že se trpí. To by bylo něco. Tak pojďme. Zaběhá. To je tak epické. Mám rád tu hru. To už jsme vyhráli? Tak krátký kolo. Pro boha. Máme synchronizované tancování. Nás budou To jsem veleťáci. naučil já. Dáme další. Samozřejmě. Aspoň 3 díly, jak to tak vidím. Teda 3 kola. Beru si levou stranu. Já chci, aby lítali, abych tu zase postavil tady nakonec. Aha, počkej. Počkej, jak to uděláme? Ale počkej, dal bych spellbook, abych si to mohl refoundnout a vylepšit si to. Dobře, aspoň ukážeme spellbook, tak dej tam spellbook a já si vezmu taky ty plošiny Já a o budeme tom něco si házet. řeknu. V téhle hře se teda nachází spellbook, jak už jsme řekli. Je to místo, kde nakupujete všechny vylepšení, nové zbraně nebo nové pasti. Všechny tyto věci si můžete kupovat za nazbírané orčí lebky, které získáváte za splnění kola, za čím vyšší skóre, tím vyšší šance na to, že dostanete maximální počet lebek. Není to, myslím, nějak omezené. Já mám zatím 138 lebek, nevím, jak je na tom Naranix. A já jsem na to mnohem hůř. Kolik máš? 140. Tak to jo. Dobře, právě vidíte na obrazovce, jak se spely vlastně vylepšují, což vlastně není nic ani složitýho, ani nic tak dál. Já jsem se ztratil v tom, co říkám, takže to zase přenechám Seegerovi. No, prostě na obrazovce u Daranixe nejspíš teďka můžete vidět, jak si vylepšil právě jednu ze svých pastí nebo zbraní. Je to velice jednoduché, každá past může mít až 4 vylepšení, tuším. Poslední je většinou upgrade, že byste si třeba pasti, které jsou primárně na strop, mohli dát na stěnu, případně na podlahu a podobně. Jinak se zde nachází hlavní vylepšení, které zvyšuje většinou damage a restart pasti a pak další dva, které stačí koupit jenom jednou a je to unikátní bonus. Jo, moment, já ještě chci ukázat, že se dají kdykoliv ty lebky, za které si vlastně nakupujete pasti, zbraně a skiny a všechno možný, tak vlastně to si můžete refoundnout, což znamená, že si je můžete obnovit kdykoliv. A to je neomezené, nic se vám neubere a tak dále, tak dále. Což je hodně dobré. Je to hodně důležité, protože vždycky při téhle hře musíte měnit taktiku, nejde to prostě dohrát bez změny taktiky. Je to... Dobře, já si ty už by si teoreticky mohl dát ready. Teoreticky mohl, a taky dám. O, proboha. Proboha. Ne, dobrý, nech to tam, nech to tam. Ne, Nech to tam. Tohle je mapa, ve které jsme my vlastně skončili. Což je dobře a špatně zároveň. Moment, Nechci tohle kolo. to je špatně. To je špatně, dáme to druhé. Jo, Ukážeme to druhé pěkně po pořadě. on to Seeger jenom neumí ovládat. Jo, jasně. Tohle je to správné kolo, které jsme vám chtěli ukázat. Aha, ono je tu i takhle přiblížená mapa, to ani nevím. Dobré. Ono je tu vůbec mapa? No, DM. Aha. To jsem nevěděl. Dobrý, no. Nevadí. Dobře, takže se podíváme, nabereme si spely. Co se vemu já? Potřebuju. Já bych chtěl někdy skonit. Počkej. Pojď za mnou. Tak mám čekat nebo jít za tebou? Nejdřív pojď za mnou a pak počkej, co ti budu ukazovat. Jak úplně štýlově běhá. Jo. Čuč na tohle.
konečně můžem využít černou díru. Tak to jo. Já tam nemůžu? Ona mě nechce. Ona ví proč. Nemáš náhodou ten pásek na Nemám. fungování? Ne, proč? Nevadí, ale můžeme to zkusit. Konečně po první životě jsme našli místo, kam můžeme postavit černou díru a naplno ji vyzkoušet. Doprostřed nic nedá. Doprostřed, jedno tam a jedno tam. Pojď sem. Tady, takhle to dej. No. Výborně. Ty nemáš víc? No máš. Tak můžeme Takže začít teď chci ještě postavit ještě tady, aby lítali dolů. To je moje priorita. Proč já mám tendenci tam taky skočit? Ano, to je jedno. Já jsem zvědavý, jak to bude vypadat. No to je taky. Ani tohle tam nejde střelit. Aha. Já myslím, že jde, ale musíš to trefit. Cože, kde se tu už? No jasně. Aha. Tak to úplně nevyšlo tak, jak jsem si to představoval, ale nevadí, že jo. To nevyšlo vůbec. Počkej, ale tady u toho by to teoreticky být mohlo. Počkej. O, proboha. Tak nic. Po kole No, to tomuhle prodáme a asi to dělá úplně Tohle se přetěla. říká úplně dokonalý fail. Ano, černou díru vynecháme. Vadí. Takové věci se stávají pořád. Nejenom mě, určitě se stává každému. Ale zase to byl tvůj nápad. Ale pořád doufám, že někdy najdu nějakou mapu, kde bych mohl využít černou díru na maximum. Dobře, takže si s nima prostě budeme házet, jak zněl původní plán. Ano. Tu to nepůjde? Původní plány. Ano, přesně, plány. Plány, co je vždycky nejlepší. Máš nějaký pořádný prán? A vůbec, kam jsi šel? Tady jsem se s nima chtěl házet ze strany na stranu. Proč? Já s něma chci házet mimo most? Ale ne, tak to vypadá lepší. To možná jo, ale efekt to nemá. Já chtěl mít ping-pong. Žádný ping-pong nebude, ty jsi antisportovec. Ach jo. Aha, to taky nevyšlo? Nebo možná jo? Dneska více věcí nevychází, nevím, tady je rozestavení Orcs Must Die. Naše taktika trošku kulhá. Trošku víc kulhá. Ale my to nějak extra takticky nehrajeme. Já když zrovna nemám úchylku na pečení, což teďko mám a opravdu extrémní, tak prostě si na Naranix dostává málo najíst. tak prostě vylepším zbraně, které vyhazují do vzduchu. Ne ty to, jak vyhazují do strany, ale prostě do vzduchu. To bylo Já je mám taky. A to je strašně hezký a abych tak popsal, jak to vypadá, tak včera v jedné hře to vypadalo spíš jako letiště, než jako Orcs Must Die 2. Všichni orkové lítali sem a tam. Vypadalo to hodně zajímavě, to bychom někdy zase mohli zkusit. Upřímně. Ano, to bychom mohli ukázat v dalším videu. A nebo v dalším kole? Ne, já mám chvilku na pečení, v dalším videu. Dobře, tak dejme tomu, že toto video bude s tematikou na pečení, příští video bude s tematikou na letání. Smažení. Na letání. Dneska se peče. Akorát mě trošku mrzí to, že jsem tu hodně omezený tou manou. Vlastně, protože každá rána z toho ohnivého zařízení, z toho prstínku, co mám, mě stojí, a to je přesně to letiště, z toho ohnivého prstínku, co mám, mě stojí neskutečný množství many. Na manu je tenhle hrdina hodně špatný, protože má, bo nevím o kolik moc, ale zjistil jsem si, že má mnohem méně many než čarodějnice, ale to vůbec nevadí. Že jsou zde vylepšení, které vám zvyšují množství many, které můžete mít. Co dál? To jsi mi to celý posral. Dobře. Cože? Ty jsi mi to celý připosral, já jsem myslel, že se tam taky postavím házejí. No to je jedno, já zůstanu u toho pečení. Ale k tomu se ti zase Vidíte, a takhle funguje správná spolupráce. Jeden nevím, háže, jestli tak úplně druhý správná. peče. Tak ne je správná, ale prostě takhle funguje spolupráce. Jeden háže, druhý peče. Naprosto jednoduché.
Horší to potom je, když už k vám přijdou i létací nepřátelé, za což dneska jsem děsně sprdnul Seagera, protože jsme jsem kvůli němu hrál jedno kolo snad milionkrát a stejně jsme ho nedodělali. Já za to nemůžu. A to tak říkal pořád. A tady už je ten golem, který... Hele, tenhle malej ještě není proti tomu mýmu ohni. Ale potom bude větší, mnohem větší, ten kamenný golem, o kterém jsme mluvili. A ten už je odolný proti mýmu ohni. Pečí. My teda hrajeme hru se všemi zakoupenými možnými DLCčky, takže je možné, že některé pasti nebo zbraně, které u nás uvidíte, neuvidíte normálně ve své hře. Je to právě proto, že máme koupené všechny DLCčka. Byla ve slevě. Proč ne? Proč si nekoupit tak dobrou hru? Jasné. Dá se u toho zažít fakt hodně Jak už srandy. jsme řekli, tak Steam je na slevě velice dobrý. Velice dobrý. Ale to je tak asi všechno, na co je dobrý. Z těch slev by byl docela na nic. Hele, to je dobrý nápad. Co? Mimochodem tato past orky vlastně jaksi odhodí. Stejně tak jako tady to. Spíš? Posune, no já jsem je měl vylepšený, takže až odhazovali. Spíš než posunovali. Mně se líbí nejčastější hláška orku, a to Mami. Jak si říct? Jak bych jsem říkal? Neříkal. Teďka se právě nacházíme v poslední vlně. Orků jde o něco víc než předtím, není jich zatím pořád tak moc. Počet vln máte vlastně napsáno vpravo nahoře nad minimapou, stejně tak jako vedle něj máte takové svítící číslo 20, pokud se právě díváte, což znamená, že do tohoto, jak to nazvat, do tohoto baseu může jít dalších 20 nepřátel a jakmile tam dojde 21, tak vlastně prohrajeme, protože to zničí. Ovšem naším cílem je, aby tam nedošel ani jeden, protože když tam dojde alespoň jeden nepřítel, tak vlastně nezískáme plný počet lebek, za které si následně kupujeme spely a tak dále. Což se nám právě teďko povedlo. Taky za úmrtí vašeho hrdiny ztrácíte tyto body. My jsme z nějakého nevysvětlitelného důvodu získali jenom 4 lebky, ale to vůbec nevadí. Já jsem v tom opět nevinně. No to nevím. A myslím, že tohle by teoreticky mohlo být poslední kolo. Kvůli menším technickým problémům se vám to teďko možná trošičku seklo, ale to vůbec nevadí a my jsme tady zpět a jenom pro vás. Dobře, ty si vem tamhle tu lineu, já si vezmu tuhle. Přesně tak. Já si s ním budu zase házet. A já si je zase upeču, ale takhle jpe. Tady je pec, tady takhle. Já chci vozíček, aby jezdil na moji stranu. Já to jsem vlastně vám předtím chtěl říct, než jsem se tak blbě zakoktal a než je tady expert začal házet přesně k baseu. Tady ten vozíček vlastně, který je instantně zabíjí, se dá kdykoliv otočit tímto tlačítkem, touto výhybkou. A nevím, co bych k tomu ještě mohl tak dodat. Myslím, že bychom mohli zmačknout Gčko a začít. Asi jo. Teďko půjdou jenom z mojí liney, tak pojď sem. Jo, to mě nenapadlo. To je primitivně lehké, já si myslím, že bychom teoreticky příště mohli pokračovat od těch těžších levelů. A nebo bychom mohli ukázat, pokud budete chtít samozřejmě, bychom mohli ukázat DLCčko. To bychom teoreticky mohli. Ono, i když nejsou slevy, tak ty DLCčka nejsou nějak finančně extrémně náročné. 4Ečka, vzhledem k tomu, že momentálně jsou Vánoce, tak byste mohli teoreticky dostat pod stromeček DLCčko, což není úplně tak nejvíce pravděpodobné, protože jsem teď řekl úplnou kravinu. A moc často se to asi ani nestává, ale tak. Dostat pod stromeček DLCčko. To se asi fakt nestává, no.
Uvidíme. Nikdy nevíte, co vás může překvapit. Nikdy. Ano, přesně tak. Přemýšlím, jak bych to teď měl rozestavit. Jak říkám, tohle je začátek. Tady, a jak říkám, tady nemusíte nějak extrémně přemýšlet nad tím, jak rozestavíte pasti, i když se to stejně stává. Jsou tu prostě jenom dvě liney a vy vlastně nemáte nějak extrémně na výběr, jak byste to tu mohli rozestavit, ale později budou mapy o hodně větší, o hodně, a to opravdu masivní. Budou lítat snad, já nevím, ze 6, z 8, kolikrát ještě z více stran a vy se musíte prostě ubránit všem. Nejlépe tak, aby neprošli samozřejmě ani jeden. Mě stejně nejvíc baví, když si s ním můžu házet. Moment. They are on the bridge. Tak si rád hraju za to. Nikdo. Tak si rád hraju na střelnici. Hodím vzdušnou past, která je do vzduchu a se snažím za letu trefit. No musíte uznat, že jsou sexy, když jsou upečení. A ještě se z nich tak sexy kouří, to je vůně. Chceš to taky? Podívej se. Já cítím něco jiného. Podívej se, jak se z něj hezky kouří. A smrdí to stejně jako ork. To je proto, že to bylo na tvý straně, tak se z něj nekouří. Jo. Počkej, co cítíš? Cože? Co cítíš? Co to tam děláš? Něco, co smrdí jako ork. No, mohl bys dát Gčko? Jo, dobrý. Už jsem ho dal. Teďka už by teoreticky mohli chodit z obou stran, ale nějak... Nějak se nic neděje? Ale tak dobrý, já se budu dívat. Nic se neděje. Nebo možná taky, jo? Mám rád tohle je prakticky ekvivalent ničeho. Každý musí uznat, že má rád letající orky. Každý si to musí prostě přiznat. A upečenější jsou o to lepší. Pečení letající orkové celící. A ještě postavím nějaké primitivní pastičky, co by mohly odhazovat co nejvíc. Tohle je primitivně lehké, já si myslím, že bychom teoreticky mohli ukázat další video z toho těžšího. Teoreticky v příštím dílu. No. Já si myslím, že ani nebudeme čekat nějak na váš názor, protože s Orcs Must Die jsem chtěl natočit hned, nebo v nejbližší době další díl. Protože tahle hra je opravdu dobrá. Jak hratelnostně, tak prostě dobrá. Tak náplňově a zábavnostně. Jestli to slovo vůbec existuje. Prvně zase nikdo nejde. Každopádně si, jestli ne, tak si to právě vymyslel. Vy, přesně. Vy ne, ale my ano. Nech mi je. Co pak budu péct, když nejde? To mi jednou řekneš, prosím tě, jak chutná ork těžkém, masitém. Já teda nevím, ale musím se pochlubit, že už jsem jedl třeba klokana. Ty jsi jedl klokana? Ano, a chutná to moc dobře. Klokaní steak, přesně. Kamarádka jedla koňské maso a to jsem taky zíral. To se moc často nevidí, že holký koňský maso. To jsou takové... Často se nevidí, že kluci klokany. Tak... Když a člověk s touhle bombou možnost... se s vámi loučíme a těšíme se na další díl. A mě to tak zrovna šlo, já tě nakopu. Poslouchej. Já tě rozbiju, úplně šíleně. Ale my jsme se nedomluvili na tom, kdo bude mluvit první, my jsme se začali úplně totálně překřikovat na začátku. No. Jo. Počkej,